Tak, můžem. Zhodnocení zápasu, prosím. Tak se budu opakovat, my jsme do toho zápasu nastoupili dobře, a to hlavně z pohledu dvou faktorů. První byl mentální chyby, a to hlavně přechodové fázi, kdy jsme nebyli schopni dobrat hráče a rezultovali z toho 4 absolutně otevřený střely za 3 body, což v případě Opavy je trestuhodný a taky nás za to potrestali. Druhá věc byl problém na obraně do skoku, kdy Opava hlavně v prvním poločase měla několik druhých a dokonce i třetí šancí a dokázala je využít. Rezultovalo z toho 51 obdržených bodů. Nás drželo ve hře 50 daných, ale my jsme si řekli, že do druhého poločasu prostě tým, který zlepší obranu, tak vyhraje. Dle výsledku je vidět, že ani jeden z těch týmů moc nějaký strany zlepšil. Nemá cenu hledat teďka v zápase o dva body nějaký detaily, rozhod X faktor Šiřina. Prostě Kuba Šiřina dneska odehrál další famózní zápas a je to ten důvod, proč on dneska vyhrál. Dobře, děkuji.